tak. Tak, let's go. Let's fucking go. Zdravím na YouTube. Zdravím 0 lidí na streamu. GG. Třeba někdo přijde. Takže tak. Ty vole. Pam. No. Welcome back. Zase tady. V tom krásném světě. Jo, mimo stream jsem vykradl Krejčího a máme věci na svatbu, ale teďka si přeměníme postavu. Snad nás nepoznají, že máme volé věci. Snad to šlape. Co to? V tom Tachově tady každý vole. No, dneska to vidím tak do 8. Asi. Tady je nějaký úkol. Co to bylo? Co to takhle proseklo? Proč se to takhle seklo, vole? Ale dobrý. Honem. Jedem. To je nějaký questík. Tak se podíváme, co. Slušní lidi jako si ty vždycky rád. Buď zdrav, příteli. Zdravím Nazdar. tě, příteli. Ať ti ta šichta rychle uteče. Ale prase. Zdravím, co potřebuješ? Co se děje? Občas tu pořádáme zápasnický klání. Nechtěl by si to vyzkoušet? To zní dobře. O co jde? Vzniklo to vlastně dost náhodou, když jsem se s mlynářem Krejzlem sadil, kdo má silnější pacholky. Pak se k tomu nachomejtli i další chlapi ze psy a stala se z toho tradice. A zastav se na Semíně. Sedlářův čeledín Janek tam prej scháněl kováře. A to je tak nějak všechno. Díky, hospodskej. To zní zajímavě. Počkej, ale já... Hej, Bůh zdraví. A furt jí mám. Chtěl bych si No proč ne? Jestli třeba... A nechci, vole. Dobře. Zajdu za ním a uvidíme. Ale seru, vole, nějaký zápasy. Na Tachově nějaký quest. Jo, ten poustevníkův meč, ale to uděláme potom. Pojďte a poslechněte si něco neuvěřitelného. Celý svět jsem procestoval a budu vám vyprávět, co úžasného jsem tam viděl a zažil. Na jihu jsem viděl... Co bys potřeboval, příteli? Jo. Co je tady novýho? Zastav se někdy za starým hubou. To je takovej náš místní pohádkář, víš? Mohl by ti něco pěkného povyprávět, ale jen když mu doneseš kořálku. Na to pozor. Můžu ti nějakou prodat, kdybys chtěl. A to je tak, myslím, všechno. To zní zajímavě. Díky, hospodskej. Je pořád jenom No, a co jako? Jo, to je tady ten, jo. a na nebi tam svítí zelený hvězdy. Tam jsem viděl zvláštní To je on? vodní... Jo. Tobě říkají huba, že? Prej vykládáš různý historky. Pro tebe nejsem žádnej huba, ale Zdeněk, jasný. A vůbec, jak říkají tobě, prasopes?
Prdeláč? No, tak promiň, Zdeňku. Jsem Jindra. Těší mě. Ale s těma historkama se strefil. Znám příběhy tak krásný, že se z nich i ďábel rozbrečí. Nebo bys radši něco tak strašidelného, z čeho ti naskočí husina i na prdeli? Ale nemůžu vyprávět jen tak. Takhle kořalečku, kdybys měl, nebo grošík, to by se mi možná rozvázal jazyk. Ty vole. Na zdraví, kamaráde. Kořálku nemám, chlape. Sorry. Potvrdit. Děkuju pěkně. Já věděl, že mě nenecháš Pivo. na suchu. Pivo mu dáme. Tak jaký příběh bys chtěl slyšet? Tak, něco smutného, něco strašidelného, něco poučného, něco strašidelného dáme. Na pohádky jsem už starej. Pověz mi něco strašidelného. Krvavýho, násilného. Jen se neboj, jeden takový příběh tu mám. Jen doufám, že se mi tu nepoděláš strachy. Takže, před dávnými léty, přímo v tomhle kraji, žili dva bratři. Starší mu říkali Kuba a mladší byl Matěj. Oba byli dřevorubci, stejně jako jejich tatík a taky děd. Jednoho dne, uprostřed léta, dělali v lese. A protože bylo vedro jako v peci, šel se Matěj schladit k nedalekýmu rybníku. Když se ale skláněl nad studenou vodu, najednou žbluňk. Vypadla mu sekera, co měl za pasem. Hned teda začal šátrat v bahně na dně. A nakonec opravdu něco tvrdýho a těžkýho našel. Ale když to vytáhl z vody, jen zíral. Vytáhl sice sekeru, to jo, ale ne tu svoji starou. Tahle byla celá z ryzího stříbra. No, dobrý bože. Takovou bych bral všema 10. Ty možná jo, ale Matěj to neudělal. Byl to poctivec. Tou debil. stříbrnou sekerou se pořádně rozmáchnul To je a debil. hodil ji zpátky. Pak zašátral v rybníce podruhý. A tentokrát už vytáhl sekeru svoji. Obyčejnou, ze železa a dřeva. Počkej, Matěj tu stříbrnou sekeru hodil zpátky? Osel jeden, mohl ji prodat. Osel říkáš. Tak dobře poslouchej. Matěj už byl na odchodu, když najednou z rybníka vylez vodník se stříbrnou sekerou v ruce a povídá mu. Ty jsi člověk spravedlivej, Matěji, a za to si můžeš nechat sekery v obě. Matěj nečekal, až si to vodník rozmyslí. Vzal obě sekery, poděkoval a běžel všechno říct Kubovi. Kuba ale ze štěstí svého mladšího bratra moc radost neměl. Záviděl Matějovi, že snadno zbohatnul. Tak si řekl, že to zkusí taky. Běžel k rybníku, co mu nohy stačily. Mrsknul svou sekeru do vody a začal ji lovit. Kubovi ale štěstí nepřálo. Co zahodil, to zase vytáhnul. Tak to zkusil podruhý. Už měl pocit, že vidí něco stříbrného, ale zase vytáhl jen tu svou starou sekeru. V tu chvíli se naštval, fláknul s ní zpátky do vody a zakřičel. No prdele s touhle sekerou, já chci stříbrnou. Jenže vodník ten nářek slyšel a Kubova chamtivost se mu vůbec nelíbila. Takže, když pak Kuba zalovil pod hladinou potřetí, vodník ho chytl za ruku, stáhnul ho do hluboké vody a utopil ho. Stalo se, co se stát mělo. Kuba si za to mohl sám. No to nevím. Matěj to tehdy viděl jinak. Došel za vodníkem Debil. a vyprosil si bratrovo tělo, aby ho mohl vzít domů a pohřbít. Od rybníka to byl ale pořádnej kopec. A ten mrtvej se Matějovi na zádech pěkně prones. Tak se zastavil u starého dubu a tou stříbrnou sekerou z něj usek větev, o kterou se cestou opíral. Ale nestačilo to. Šlapalo se mu do toho kopce hůř a hůř. A pak to Matějovi došlo. Netížilo ho bratrovo tělo,
Ale ta stříbrná sekera, to kvůli ní se tohle všechno stalo. Tak s ní začal vší silou sekat do velikýho kamene, aby ji zničil. Ale ať dělal, co dělal, na ostří nebyl ani škrábanec. Matěj pak z posledních sil vylez na vrchol kopce. Věděl, že už dál nedojde. Ty vole, Tak našel pěkný místo s výhledem do údolí a vykopal bratrovi hrob. Tam svého bratra pohřbil. I s tou sekerou, co jim nic dobrýho nepřinesla. Nad hrob nakonec zarazil dubovou hůl, o kterou se cestou opíral. A světe div se, ta se hned zazelenala a vyrostl z ní strom. Místní si od té doby radši na vodníkovi poklady nechávají zajít chuť. Ale i tak se s ním občas někdo potká. A dokonce, když jdeš kolem toho mola, kde se to všechno stalo, můžeš pořád slyšet, jak se chechtá. To byla moc hezká pohádka. Pohádka? Jaká pohádka? Je to pravda. Ty vole. Nachcenej už je A týpek. proč tu sekeru teda nikdo nehledal? Protože nosí neštěstí. Co pak si mě neposlouchal? Jestli chceš, klidně se po ní podívej. Věžický rybník není tak daleko. A někde v Rákosí tam určitě bude vodníkovo molo. Ale mě z toho vynech. Mně je dobře tady s kořaličkou. Měj se, Jindro. Dal jsem ti pivo, ale dobrý, no. To tam jedem teda se podívat, jestli to je real. No, to je to molo, přímo. Tak tomu zajedem. Tak. A teď kde je to molo? A to mám myslím přímo ten point, ne? Jo, tamhle. Tak jedem. Jedem, či. Tady asi ne. Objedem. No. Tak pojďte, vezme dvě. Si podám. Tady máme dalšího. Dneska se daří. Trhej! To To vesničám, počkej. To čumíš, co? Debile. Na mě si nepřijdeš? Troufneš si na mě? Ježiši. Pojď. Kámo, ty jsi takový pusy, vole, že máš prostě štít. Ani hovno. No dobře, Ořech, vole, dobře odpářeš. Kámo, chci nedávat damage vůbec. Tak nic. Tak se ukáž. No to se ukáž, vole. Jsi 1v2. Píče, tak ten mi dal, no. Sračko. Tak to mi dal. Pojď dolů. Já nedávám damage vůbec. Kamo, můžeš chcípnout už? Kde? Kamo, už chcípněl, tak málo HP.
Já si dám... Kurva, já nemám ten. Ne, vole, on mě dal jeden hit reálně, já skoro jsem... A začal jsem krvácet, vole. Já nemám čím si to ošetřit. Mám bandáže, vlastně můžu. Kde jsou bandáže, kurva? Jsou až dole úplně, jo. Tak, no. Tak asi... jdem spát, no. Je ve hře. Jak zdravím všechny, čus. Čekej, kde mám home. Kurva. Tady, jo. A jo, na Tachově, vole. Jo, tady. Neměl bys tu chodit pod mě. Já ani nevím, že je tma, vole, reálně. Jak jsem zakrvácený, total. Tak. 50 HP, dobrý. Aspoň to. 81, dobrý. Je pohodička, vole. Pohoda. Zdar! Čus. Kundo. Tak objem tu krev, vole, všechno. Totálně. Pláchl se syn, tak to ukádě jde. Tak. Hop, šedívko, pojď. Jo, furt tam mám stejný ten point, to je dobrý. Zasraný lapkové, vole. Tady. Klid. Tak, to je nás přepadli. Jsem ani neobral, vole. Píči. Tady. Tady to molo. Tak, kde pak to je? Že by to bylo molo ze Zdeňkova vyprávění? Říkal, že odtud Matěj nesl Kubu nahoru do kopce. Ke starýmu dubu. Jo. Si pamatuju. Nahoru do kopce ke starýmu dubu, takže tu jde někde, ne? Hello, hello. Zdravím tě. Ke starýmu dubu. Tady je dub, tady je dub. Nádhera. Dub tady doopravdy stojí. Ale jak to bylo dál? Matěj zkoušel rozbít sekeru o kámen. Jak se máš vůbec? Nebo jak se máte tady? O kámen, to bude vejš. Bude určitě vejš, to je vždycky tady. Tady. Máš 100 lajků. Od tebe, děkuji ti. Tohle by mohl být ten kámen z vyprávění. Jdu správně. Takže ještě dál, jo. Mám tady pěknou zimu, jakoby. Neříkám nic. Hrob. Hrob pod stromem. Výhled do údolí. Tady je určitě pohřbený Matějův bratr Kuba. I se stříbrnou sekerou. Tak pojď. Co to tam bude, vole? Ty kokos. Pane na nebesí. To je vážně ta sekera. Oprav sekeru. Roky pod zemí ale moc neprospěly. Snad ji zvládnu opravit.
Tachov, kde je Tachov, kurva, to vždycky zapomínám. Jedu s tím Radovanem. Dobré. Hej, Radované, jo. Pozdrav, Jindro. Čus. Opravit. Můžeš mi opravit pár věcí? Kde to je? Dlouhý meč za 27 rovnou. To nemůžu, to jsem musel opravit sám. Skvěle. Je radost s tebou, obchod, pardon. Už kurva za nás prší. Začítkovat? Ne. To najdu kde. Sekera. Nice. To jdem kovat, kurva. Jdem kovat. A jdem už sem. Jo. Určitě no. Já budu kovář. To nevíš? Kolik by mohlo být, ne? Prohlédnout, říká. To už je podle mě pěkný. Vykovadleně, let's go. Moc to řve, mně přijde. Aha, nemůžu. Už to nemůžu dát jako, potěšíš. Dárek? Jaký dárek? Jo, aha. WTF, fakt. Jako na TikToku? Tak. 26 000, jo. Ty vole. Hezky. Já nevím, ale kolik stojí jakoby... Proč tak řve do prdele? Já ani nevím, kolik stojí mince, víš co? Nebo jakoby jakou má hodnotu. Jakože to přijde, že to je víc zástější než včera. Nebo předevčera. Ne, ono to vychladne. Nejsi mu slyšet. Protože řve hra. A mám to úplně udržky, tak nevím, co s tím je. Tak výhni. Tak pojď. Jde tu ještě víc. Ohřát. Pojď. Ke kovadlině, pojď. Onem. Ty to zase potichu, vole, ta hra. Co je? Tyjo, to je banger. To byl vždycky můj sen. Adamův sen. Tak. Ještě z druhé strany. Krásně. Píče, to zase vychladlo. No fakt mluvím potišejš, ještě. Musím to posunout. Že už to bylo? Okay. Super. Perfektní. Hotovo. Ty vole, to je dobrý zvuk. Nice. Sekera zdobená, kování dokončeno, kvalita, bodné poškození 0, sečné poškození 78, drtivé 39. Cena 280, ty kokos. 280 grošů. Tak, teďka jdem za tím týpkem. Rád tě vidím.
Kde seš? Počkej, bez toho to někde úplně jinde. No jasně. Jo, není. Tady to je. Řekni Zdeníkovi o sekeře, no to je on. Dobrý den. Dobrý. Dobrý. Ještě se umyjem. Musím mu dělat ostudu. Kráva. Co potřebuješ, Indro? Našel jsem tu vodníkovu stříbrnou sekeru. Co to meleš? Jakou sekeru? Tu z tvýho Ty příběhu. vole. 2 bratři, stříbrná sekera, vodník. Jeden bratr dostal sekeru, druhý se utopil. Vidíš? Počkej, a ty jsi vážně našel? Máš ji tu? Musím ji vidět. Tady je. To by mě ani ve snu. Kde jsi vzal? Šel jsem podle tvýho vyprávění. U věžického rybníka jsem našel molo. Pak kopec se starým dubem a ten velký kámen u cesty. Ale jako dřevorubecká sekera moc nevypadá. Seš si jistý, že je to ona? Ale ty jsi neříkal, že měla být dřevorubecká. Ty debu. Řekl si jenom, že vodníkova sekera byla stříbrná. Teda pravda, ale stejně. Za ty roky, co se to tu vypráví, už si všichni mysleli, Tak ty že jsi je to jen koko. pohádka pro děti. Taky za tu dobu získala 4 různý konce. Když ji vypráví Johan v Želejově, je o 2 sestrách a vodník dal jedný z nich stříbrný střevíčky. Ta druhá záviděla, jenže nešla za vodníkem. Šla rovnou za sestrou a schodila ji ze skály v Apoleně. Je to stejný příběh, jen si ho Johan hodně přibarvil. Tak jen abys tam ty bodky nechodil hledat. I když s tvým štěstím... Měj se, Indro. No nic jako nedostanu, jo. Hej, tak ty jsi píčus. Totální. No nic, asi půjdem se dál přesunout na ten, na toho poustevníka asi, no. Slušný lidi jako si ty vždycky rád vidím. Já vím. Nazdar. Ať ti ta šichta rychle uteče. Tak, Zdrav pán Bůh. hospodská. Potřeboval bych poradit. Chceš radu? Jednu ti dám. Ještě jednou se mi tady porvi a nasekám ti na holou jak Harantovi. A teď k věci. Nemám na tebe celý den. Co spotřeboval? Slíbil jsem kovářovi Radovanovi, že zajdu do Apoleny za poustevníkem Ambrožem. Bože, chlapče, těm skalám se vyhni. Poustevník to Ambrož si pamatuju. upsal duši ďáblovi. S nikým se teď nebaví. To jsem taky slyšel. Ale přijde mi to přitažený za vlasy. Tak proč by se tak najednou kolem Apoleny začal objevovat přízrak? Je to všecko ďáblovo dílo, věř mi. A poslali jste na hrad pro kněze? Kde pak? Rychtář Drost to zatím tutla. Drost, Ale vole, včera ten- mi sem přišli 4 cizinci. Neví nic, vole. Sedli si tamhle do rohu a jak uslyšeli o přízraku, začali se náramně zajímat. Jaký cizinci? Vypadali jako mniši, ale pod sutanou měli dýky. Dobře jsem to viděla. Říkám ti, kolem Ambrože se děje něco moc divného. Vypadá tady pravdu u ďáblovi, zjistí víc o poustevníkovi. Jenže já si s ním musím promluvit. Ty jsi mě neposlouchal? S nikým se nebaví. Zaleze do té svý chatrče a všechny posílá pryč. Bejt tebou, tak si dobře rozmyslím, co udělám. Protože tohle smrdí peklem. Rád bych se zeptal na toho... No tak se ptej. Jo, to nějaký bavil, ten quest. To asi ne, to asi nepotřebuji vidět, pokud už mám ten, jo, dobrý. Ten quest si pamatuju zrovna tady ten a mě docela bavil. Jo, před rokem, nebo nějak po maturitě, takže v květnu. Na konci května jsem to dohrál. Minulý rok. Takže tak. Zjistí víc o přízraku, aha, tak počkej. Kurva, no, tady. 2krát. Hraju znovu, ty vole, jako nedivím se.
Víš co, jednou jsem to dal off stream a teďka to dal na streamu a baví mě to ještě víc. Chtěl bych takže- ještě něco Co ví? Šafařík, ten pasáček. Tuhle v noci přiběh do vsi celej vyděšenej, že prej viděl v Apoleně pekelnýho jezdce. A hned příští noc se přízrak objevil ve skalách pod cestou na Tachov. Je tam takovej kamenej smírčí kříž a ten byl druhej den nakřivo. Musej v tom bejt nějaký pekelný čáry. U toho kříže ho viděl taky ten pasáček, nebo někdo jiný? Viděla ho lékárníkova žena Gerta. Zeptej se jí sám. Je z toho doteď celá hyn. Chudák ženská. To je hustý, jakoby, že dřív tomu věřili, víš co. Těm, vole, že v tom musí být čertovina a tady ty věci. Kde najdu toho pasáčka? Šafařík má ovčárnu na louce za Troskovickým hřbitovem. Přímo nad tím velkým Jo, já to si rozcestím pamatuju, u Apoleny. To si pamatuju. Odkud přišli ty divný mniši? Těžko říct odkud, ale přijeli na dobře živených koních. Mniši a na koní? To je sakra divný. No, řezník Baška říkal, že byli od biskupa, skrz ten ďábelský přízrak. Zkrátka inkvizice. Piči. Nová znalost. Hezky, hezky. Jak se dostanu za poustevníkem? Chlapče, ty si koleduješ. Ale dobře, když jinak nedáš. Půjdeš Apolenou po cestě pod skalama, až dojdeš na místo, kde cestu kříží malej potůček. A odsaď se už dáš jenom vlevo nahoru. No, dobrý, jdeš piču už. Co je... To nikdo noc. A od řík a te... To skipuju, protože už vím všechno. Promluv s vesničany, promluv se svědkyní Gertou. Gertou. Ježiš, pardon. To jde za Gertou. Jak s jakými vesničany, jako se všema, vole? Nebo nějaký random prostě. Teď jsem začal jedničku hrát, ale nevím, co dvojka mě asi bavila víc. Hele, ta jednička mě nebavila z začátku kvůli tomu, že tam vlastně třeba čtvrtku hry zjišťuješ prostě vraždu v tom nebákově nebo kde. To mě moc nebavilo, no. Ta dvojka je zase taková, že to jako, že tam je víc různých questů prostě. A v té jedničce jako mě bavila vlastně jak vypálili tu skalici, že jo? Tak to mě bavilo jak svině. Stane ale... se. Příště koukej, do koho vráží. Nevím, no. Gerta. Pán s tebou. Rád bych se tě na něco zeptal. Ne, já už o tom nechci mluvit. Běž prosím pryč. Jen klid, Gerto. Nemáš se čeho bát. Věř mi. Já už přijdu na to, co se tady v kraji děje. Ne, nevěřím ti. Vypadni nebo začnu křičet. Tak ty jsi špič. Tak kámo, tak teď se mě nasral. Chci vědět o... Když já nevím. Já tě donutím, Nechce vole. se mi o tom mluvit. Dej si pozor, Gert, to ne, to je píčovina. A co pár grošů za pár otázeček, A co jsi to chtěl Ty vědět? píčo. Na peníze, vole. V klidu, Gerto. Zamysli se a řekni mi, jak to bylo s tím zjevením. Bylo to předevčírem. Sbírala jsem nad skalama kořen proskurníku. Roste u toho smírčího kříže, blízko velkého uschlého stromu, kousek od cesty na Tachov. Domů jsem se vracela už za tmy. Když jsem najednou zjistila, že nemám svůj nůž. Takže se zvrátila k tomu křížku? Bože, vyskočil přede mnou přímo ze země. Byl celý v černým, skřípal zubama. Začala jsem křičet. Něco se tam ve tmě zalesklo, cinklo a já na nic jsem nečekala a utekla. A to je vše? V jednu chvíli jsem se ohlídla a v dálce viděla, jak přes pole uhání temnej stín. Jel tryskem jako ďábel a hnal si to rovnou k Apoleně. Neboj se, Gerto. Nikdo už se ti vysmívat nebude. Zjistím, o co šlo a co jsi tam opravdu viděla. Co si myslíš, že se stalo?
To ještě nevím. Tak A vole, ty se jako bát nemusíš. Všechno se brzy vysvětlí. Díky. Při všech svatých. Děkuju. Jen mě prosím přijď říct, jak to dopadlo. Škodnej na tom určitě nebudeš. No, dobrý už. Promluv s vesničany. Promluv se svědkem, prozkoumej křížek. Já s těma vesničanama Stane se. Příště koukej, do koho vrátí. držu. Gerta opravdu něco viděla. Ten kříž skrývá tajemství. To mě stráží se asi tam, jestli něco nevědí. No to asi to bylo. Tady ne, muzikant. Zdravím tě. Prej se tady objevuje nějaký přízrak. Je to pravda? Tak o tom já nic nevím. Na brzkou shledanou, příteli. Vítám tě. Tady jsem se ptal. No. To nic. Prostě zkusím přijít s někým random, vole. Tady ta Borka třeba by mohla vědět. Bára. Co si budeš co přát? ta, vole. Prej má poustevník Ambrož nějaký... Před rokama ho pár lidí u něj vidělo, ale potom zmizel. Možná ho prodal, nebo vyhodil. Co se stalo s poustevníkem Ambrožem? Ten je na smrt nemocnej. A taky si o něm povídají divné věci. Prej se paktuje s peklem. Ve skalách prej pasáček viděl přízrak. Tam teď radši vůbec nechodit. Straší tam pekelný jezdec. Bílej jezdec. Co víš o tom zjevení u křížku? Že je to všechno pravda pravdoucí. Lékárníková Gerta tam viděla ďábla. Píčo. Aha, tak to Na stačí. brzkou shledanou přijď. To stačí. Takže jedem sem k tomu křížku. No jasný, křížku. Vlastně ještě zeptáme toho sedláka, nebo kdo to je. Čo, kde to je? Tady. Bé. No to je on. Prej si viděl nějaký ďábelský přízrak. Je to pravda? Posílá tě rychtář? Nebo starý kroupa? Ne. Chci jít do Apoleny za poustevníkem Ambrožem. Říká se, že má s tím přízrakem něco společného. Chci vědět, co jsi tenkrát viděl. Proč to chceš vědět? Na to se vyser. To smrdí peklem a sírou. Nedáš si pálenku. Nedal by si zhled pálenky? Nebo radši 2? Jestli je dobrá, tak se zlobit nebudu. Ukáž. Tady máš celou láhev. No sakra, děkuju pěkně. Co jsi to chtěl vědět? Co přesně si viděl tuhle v noci na rozcestí? Ďábelský zjevení. Černý jezdec na vraným koni letěl do Apoleny. Žhnuli mu oči a ten jeho kůň byl černý jako uhel. Na křižovatce se párkrát otočil a potom šup do skal. Určitě za poustevníkem. To je vážně divný. Otočil se. Ďábel, který nezná cestu? Mluvím pravdu. Gerta od apatikáře ho viděla taky. Poustevník přece lidem pomáhá, ne? No, jo, ale teď se říká, že na smrtelný posteli upsal duši ďáblu. To byl ten jezdec. Proč? Proč by se stařík upsal ďáblovi a dál živořil v chatrči, co? Kdo ví, co tam ve skalách dělá? Jistě nějaký ďábelský kejkle. Tak se zatím měj. Čau. Čau. Tak, jedem zpátky. Tuhle kobylu bych teda nechtěl ani zadarmo. Ty zmrde.
Já ti dám, vole. Jedem! Tak. Bá. Jedem teda na ten křížek, no. What we will see, what we see. Jo. Rychle! Kurva. Tady? Smírčí kříž. Dávná připomínka nějaký nešťastné události. Tady Gerta viděla ten přízrak. Čerstvá hlína. Někdo tady nedávno kopal. To nevypadá na přízrak, Gerto. Tak, pojď ty svině, vole. No? Debil. Peníze. Peníze ani knihy si nevzal. Zloděj to teda nebyl. Musel si přijít pro něco jiného. Jsem v řechu. Klid. Tady už nikdo není. A Apolena. No jo, no jo. No jo. Jedem k Apoleně. To si pamatuju dost dobře. Pojď. Držu. Najedu. Či co? Tak jenom asi tudy, no. Kurva. Já půjdu asi pěšky radši, protože tady má být nějaká skulinka. Má v ní být i truhla s nějakýma jako věcma. Já teďka přesně to nepamatuju kde. No, asi jedno. Tady to asi nenajdu stejně. Už se musím podívat na ten YouTube. Jde o to hlavně najít, vole, ty věci, no. Jak to ještě daleko? Jdu tam pěšky vůbec? Ty kokos, no. Aha, já stejně budu muset sejít. Potřebuju se už najíst. Jo, máš 50 reálně ještě. 50 ze 100, vole. Zlato. Tak ti jebe už. Nenažranec, vole, Indra. Já si to dost dobře pamatuju. Truhla. Bascinet. 142 peněz. Ty kokos. Je ještě nějaká? Nice. To se rovnou dám. Ať vole Indra furt neříká, nestěžuje si. Ne, pivo ne. No, dobrá, ale... Jindřichu. Tak. Kde to jsme teda? Tady... Jo. Takže, a tady něco bude secret ještě? No. Jo? No. Tak to seru. Možná to ještě něco bude.
bude asi lepší sejít. Tak, ty zmrde, kde seš? Ambroží. Hele, lapka? Ne? Jo. Trhej! Modli se za rychlou smrt, bastarde! Ty zmrd... Nebudeš do něho psát, ty čuráku, takhle jet. Pojď. Pojď. Tak je od krve, čurák. No. No pojď. Nic takovýho! Ty kokos, to je dobrý damage. Se mi fakt líbí. Ne. Oni jako dávají jebky, ty vole, jako. Po piči! Pojď. No pojď. No. Bože, dostal jsem ji! Na tebe jsem čekal. Co? Mu to nesmí Chyndra. Kurva. Mu řech odešel. Mu to lívnul. Co to? Krev? Krev? Komu to už cípni, tak máš malinko. Čau Laury, čau. Když se ten čurák sere, on má tak minimum HP, vole. Na tebe jsem čekal. Nebyle, vole. Oh, ty vole. Tak jako, jestli mi dá problém jen lapka, tak to nevím, co budu dělat dál, no. Jako, to fakt jako, nevím. Štít kulatý, rozbitý, to mě půjde opravit asi. Kde jsou bandaže? Hermánek, tady obaz. Aha, nekrvácím, to je dobrý. Uberu ho. Kuše lovecká, nice. Bascinet. Si vezmu všechno. Peníze. Frankfurtská ocel, šnaps. Jo, tak jdeme asi dál teda. Nemám hápka vůbec, ale to je v pohodě. Jsem přetížený. Na koně. Už nejsem. No, tak to je paráda, vole. Nemám hápka teďka vůbec. Jeden lapka, vole. Tady to bude. Ale to něco je. Pivo. Nebo něco secret. A tady už jsem byl, vole. Jeden quest jsem tady dělal. Quest. Tady nějaká... Jo, tady si to pamatuju. Dost dobře. Jo, a teď kam? Jo, tady nahoru. Nahoru a rovně. Mare? Takhle. Co bychom mezi tím řekl, vole, než to najdem. No. Kurva.
Víc o půstevníkovi. Studánka. Já půjdu radši dolů. No to je hezký, to je studánka, ale vole, tam je volno. Když tady nikdo není. O tomhle místě mluvila hospodská. Někde tady nahoře žije poustevník. Jo, to je jako dobrý, někde tady nahoře, vole, ale kde? Rozkoumuj Apolenu. Okay. A jako třeba kde přesně, nebo... Tady něco bude. Jsou nějaký koně? To je černý kůň, ne? Kůň? Co tu dělá takhle v lese? Měl bych se na něj podívat zblízka. Tak ještě se tam dostat. Musím tam kurva dostat, jako, řeknu. Hele, hovno. Klíč. Tam je klíč. A kde truhla? Hořech, nazdar. Tam bude vevnitř něco. To je okno, ne? Ty vole, hovno. Aha, tak nic. Tady bude nějaká truhla. Jsem úplně mimo teďka. Já jsem úplně mimo. Kurva. Chlapi. Chlapi. Do piče. Takhle to nebude, no. Ještě více uběhnu. Přelezu. Krásný vraník. Černý jak uhel. Pasáček nelhal. Ale žádnou síru z tebe necítím. Jseš prostě obyčejnej kůň. Někdo za poustevníkem opravdu přijel. Ďábel to ale nebyl. No. Ale někdy musí být ta truhla ještě. Hovno. 180! Ho. Ty kokos. Já jsem bohatý. No, to je to všechno. A co je teda ten... Co ti dohýluje, vole? Dík, jako lidi tady píšete, no. Co je lepší, vole? Asi tohle, ne? Škoda, že to nemůžu ukrást. Braníka. Docela pěkný, ty vole. Odvar proti bolesti, měsíčkový odvar. Co mi to udělá? Ale mě výhluje podle mě, ale nejsem si jistý, radši ját nebudu. Tak. Kam teď? Jo, zase nahoru, jo. Zjistit víc o poustevníkovi. Pojď sem. No. Plánuji takhle sem. Takhle sem a... Kurva, tady není cesta, myslím, že tady je cesta. Pomalejc. Třeba čas na rozmyšlenou, kurva.
pojď. Víš? Šup. Šup, šup, šup. Tak to je nahoře, to bude, no. Tak, tady si vystoupím. Tam jsem byl, tam to nebylo, takže to bude tady. No tady už to zase není, vole, tak já nevím už. Kurva. A, počkej. Jo, dobrý. Hope, Indro, ty jsi úplný dement. Ty jsi úplný dement, vole. Tak ty vole. Tak já už zase nevím, kde jsem, vole. Já jsem úplně na kraji, no. Tak to tady už nebude. Zajíc. Zajac. Pojď. Dlouho. Ty kokos. Má ho? Má ho. Máme zajíce. Přines. Máme zajaca. Jak ho pohladím? Pohladit, jo. Kamo, tak ty jsi dement, Indro. Ořechu. Ty seš moje psisko, co? A kde ten víc? Jo. Přines. Jak ho vykuchám? Jo, tady. Nice. Nice. Jak jsem přetížený, vole. Reálně. Syrové maso. Ty píčo. No, teď jsem zase zapomněl, kam jsem chtěl jít. Piči. Já nevím, jestli zde ten poustevník skurvenej. Nice. Teď to všude vypadá stejně, vole. Může to nejít dvořech za mě. Bych radši. A to něco stojí. Jo, to je kůň. No, to je můj kůň, ale do prdele. Ale to je něco. To je něco. Jo! Pozdrav pánbů, poustevníku. Nemám na tebe čas, běž pryč. Lidi ve vsi říkají, že se prej nějak zázračně uzdravil. A od té chvíle k tobě nikdo nesmí. Co se stalo? Nic se nestalo. Jen už mě rozčiluje, jak sem pořád někdo leze a ruší mě. To nemůžu mít ani chvíli klidu. Jo. Přišel jsem kvůli tvýmu meči. Rád bych ho koupil. Svůj meč si s dovolením nechám. Je to vynikající kousek. Jasně. Dávno nepoužívaný a zlomený. Bejt tebou nad tím dlouho nepřemýšlím. Kovář Radovan ti za něj dá dobrou cenu. A tak. Myslíš tenhle meč? Co? Tak ten už nemám.
asi podezřelý odhalit. Můžeme to zkusit po zlém. Podle všeho, co jsem se dověděl, seš docela podezřelej. Jak to myslíš? Ve vesnici se o tobě hodně mluví. Prej si uzavřel smlouvu s ďáblem a přivoláš přízraky z pekel. No, babské tlachy. Co je mi po takových nesmyslech? A co když to nejsou nesmysly? Samozřejmě, že jsou. Ty vole, našel jsem listiny rytířského řádu, nadšel jsem Vraníka. Byla skrýš... Tudle v noci viděl pasáček vjet do Apoleny černýho jezdce. Myslel, že to byl přízrak. Jenže já si myslím, že přízrak by cestu do Apoleny dobře znal a netočil by se na křižovatce jako čamrda. Proč mi to vykládáš? Protože jsem tady v lese pod skalama našel v ohradě ustájenýho Vraníka. Dobře živenej, zdravej kůň, černej jako úhel. Ten, kdo na něm přijel, rozhodně nebyl přízrak. Ani ďábel. Proč mi to všechno vykládáš? Pane bože, už s těmi nesmysly přestaň. Našel jsem dost zajímavý řádový listiny. Nevím, o čem mluvíš. Já bych řekl, že jo, Ambroži. Podle jedný z nich tě kdysi jmenovali senešalem rytířského řádu křižovníků. Nebo mi chceš říct, že to byl úplně jiný Ambrož? Já ti nic vymlouvat nebudu. O žádných listinách nic nevím. S pravdou, jo. Ten přízrak viděli v noci u smírčího kříže. Povídačky. Byl jsem se tam podívat a opravdu je nakřivo. Jenom ten satanáš nepoužil čáry, ale lopatu. Pod křížem byla skrýž. A ten, kdo ji tehdy v noci vykopal, už neměl čas vrátit kříž pořádně na místo. U všech svatých. No tak tam někdo kopal. A co je mi do toho? Ty vole, já to na něj všechno vyvalím. Ten, kdo vybral tu skrýž, určitě nebyl náhodný zloděj. Protože tam nechal nedotčený měšec. Tak si ty groše nech, chlapče. A už mě neotravuj. Nic s tím nemám. Jasný, najednou, vole, ty zmrde. V té skrýši byl úplně novej plášť řádu křižovníků. Je jasný, že ten, kdo tu skrýš vykopal, si ho tam schoval. Možná, aby zakryl stopy toho, kdo je a co chystá. Pořád nevím, co po mně chceš. Co já mám s nějakým pláštěm? Tak pojď, vole. A dost. Je kolem tebe dost podezřelých událostí, za který bych tě mohl udat rychtářovi. Ale máš štěstí. Jde mi jenom o ten zlomený meč. Takže s pravdou ven. Je to všechno jinak. Ale nakonec možná mi můžeš pomoct. S čím bys chtěl pomoct, On Ambroži? najednou chce pomoct, ten zmrt. Čekal jsem, že už bude 1000 lajků. No, minule bylo 1500 nebo 2000. Ne, minule tady přišel týpek a prostě celou dobu, co tady byl, spamoval. Bylo asi nějakých 4500 lajků a prostě odešel. A ty lajky jsou stejně govno, si myslím. Že to nic jako ne to. Já nejsem Ambrož. Ten už je pár dní po smrti. Ty jebe? Jsem Konrád, rytíř řádu křižovníků. To si vůbec nepamatuju. To nedám, sorry. Pohoda. Asi jsou, co jsou, počkej. Asi jsou, teďka nevím. Co, ale jak zemřel? Říkáš, že Ambrož je mrtvej? Jak se to stalo? Byl to starý muž. Bohužel měl na kahánku, už když jsem ho našel. A ty jsi s jeho smrtí neměl nic společného? Samozřejmě, že ne. Ambrož byl můj přítel. Okay. Znal jsem ho 20 let. Byl to dobrý řádový bratr a vynikající učitel. Ambrož byl členem vašeho řádu. Víc než to. Byl senešalem. Senešal. Druhým po velmistrovi. Sloužil řádu dlouhá léta, než se dostal do sporu s pražskou kapitulou a svatou inkvizicí. Pak musel zmizet. Byl jsem jediný, kdo věděl, kde ho hledat. Ale přijel jsem pozdě. Už mi stihl říct jen své poslední přání. Jaký měl poslední přání? Měl jsem najít skrýž pod smírčím křížem, kde schovával svou minulost. Cítil, že má smrt na jazyku. Chtěl, abych mu pomohl vypořádat jeho záležitosti. A také ještě toužil naposledy sevřít v ruce svůj starý meč.
Vyjel jsem pro Jo, něj asi do... jsou ty lajky. To nejsou. No, podle mě nemají žádný ten, jakože smysl nebo cenu. Dal jsem mu tu čepel na hrob. Místo kříže. A co děláš poustevníkovi chatrče? Dostal jsem se v Praze do závažného sporu. Ambrož byl jediný, kdo mi mohl pomoct. Proto jsem za ním přijel. Hádám, že ten přízračný jezdec, který děsil lidi po okolí, si byl ty. Nebyl to můj záměr, to mi věř. Takže meče na Ambrožově hrobě. Řekneš mi, kde ho najdu? Chceš rušit jeho klid? Kámo, Chci jenom ten meč, nic víc. asi, vole. Jemu už k ničemu není. Dobře. Prozradím ti, kde leží. Když místo mne splníš Ambrožovo poslední přání. Já sám to nedokážu. Jo. Dobře. Co mám udělat? Tak dobře poslouchej. Ve vsi žije stará vdova, Markéta. Odneseš jí tenhle křížek a řekneš přesně tohle. Markéto, Ambrož tě odpouští, ale jeho bratr musí dostat, co mu po právu náleží. Markéto, Ambrož ti odpouští, ale jeho bratr musí dostat, co mu náleží. Přesně tak. Doufám, že bude vědět, o co jde. Bude, to se neboj. Předej jí křížek a já ti řeknu, kde najdeš ten meč. Benedicio Domini sit tecum. Ty vole, latina už ne. Latina už ne, ty vole. Donec v době. Jsi zas tady? Mám málo hápek, tak já se rovnou vyspím. Ať se dohýluju. Ať se dohýluju. V Roskovicích, ty vole, tam nemám vlastně ten. Na Tachově mám. Bydlisko. Na Tachově, na Tachově. Já to vždycky zapomenu. Totál. Ale ty psisko jedno. Fuj, Pixel, který smraďoch. Jsem si já chlape, sorry. Soulmate. Totálně. Jo, sednouci. To nějak hovnu, no. To mě k ničemu, jako fakt. Jeden lepka, vole. Já jsem se celou dobu držel a pak mě vlepil jednu, vole, ubral mi půlku hápek. Takže, tak no. Piči. Piči. Jedem. Kde seš? No kurva. Tady jsem to vykrat nedávno. Pán Bůh stane se. No to je ona. Možná to bude vypadat divně, ale tohle ti mám předat. Křížek? Šmarjá pano, co to má znamenat? Markéto, Ambrož ti odpouští, ale jeho bratr musí dostat, co si zaslouží. Ambrož? Poustevník? Přál si, abych ti předal křížek a zprávu. Prej budeš vědět, o co jde. Pro boha. U všech svatých. To přece není možný, aby to byl on. Tolik let, už jsem ani nedoufal. Jde všechny vedlejší úkoly, hele, plánuju dát asi všechny krom těch dvou. Lukostřelba a jízda na koni. To mě kurva nebavilo, totálně. To jsem hrál, vole, já jsem to už jednou dohrál, ale prostě mě to nebavilo vůbec, tak jako dal jsem obojí, ale nebavilo mě to. A na streamu to dávat nechci. A až pak svatba, jo. Normálně asi pojedu, jakože to,
Jako pojedu pár questů, asi vynechám, no. Jako nemusím mít úplně všechny, že jo. Hlavně, že mám ten mistrovský sek a nějakou výzbroj a pojedu pak to na tu svatbu. Taky jsem nedal závodit lukostřelbu na koni. Ale lukostřelba byla v pohodě, ale nebavilo mě to, víš co. A tu jízdu na koni, to jsem dal tak na po čtvrtý, vole. Tu poslední část toho kola. Spáchala jsem smrtelný hřích. Nevím, co jsi udělala. Ale tohle má být tvoje rozhřešení. Ne, tohle není rozhřešení. Ještě ne. Sám si to řekl. Dokud Ambrožův bratr nedostane, co si zaslouží. Ty kosti pořád leží tam za zdí. No podruhé jsem kut nehořel, to jsem stál jako dělací v kastěře. Jo? Já jsem to právě já jsem to ještě jako ani nevyhrál, teda, pičo. Já jsem to ještě ani nehrál nic, takže nevím. To DLCčko, ani neplánuju asi. A těším se, vole, jako já, i když to hraju podruhý, tak já si to užívám stejně. Zítra jdeš ty, na Jirka asi. Pomoz mi, jeho duše musí najít klid. Ježišmarja, nechci Dobře. furt dělat něco pro někoho, ty vole. Ale řekni mi o tom víc. Díky, chlapče, ale ne tady. Musíme na hřbitov. Tam leží mý prokletí. Tak pojďme. Ať nestrácíme čas. No, jdi. Tady to je. To jsem asi ani nedělal, tady to. Nová znalost hrobník a márnice, jo. Jak hřbitov souvisí s tím rozhřešením? Počkej, zpomal. Všechno se dozvíš. Nejdřív mi řekni. Máš strach z mrtvejch? Pičo. Bojím se spíš živejch než mrtvejch. Člověk by se měl bát smrti. Nakonec je asi dobře, že Ne. máš pro strach uděláno. Nebojím. Jedna nebohá duše totiž čeká na vykoupení. Už dlouhá léta. Už chápu. Ambrožův bratr musí dostat, co si zaslouží. Jde tady o duši Ambrožova bratra? Jmenoval se Jan. Leží za zdí hřbitova, pohřbenej bez řádného obřadu. Už 30 let. Nási, vole. Co se mu stalo? Těžko se na to vzpomíná. Znali jsme se od dětství a Jan mě miloval, jenže já dala přednost jeho kamarádovi Vaškovi. On se přesto odmítnutí nepřenesl. A tak si na Vaška jednou na večír počkal. A Vašek ho zabil? Byla to nehoda. Hádali se. Jan tasil jako první a Vašek se musel bránit. Prej se při té potyčce nějak dostali na kraj skály. A Jan spadnul dolů. A jak jeho tělo našli pod skálou, lidi si řekli, že to byla sebevražda. Jedinej, kdo tomu nevěřil, byl Janův bratr. Nási, vole. GG. Proč nemá hrob? Proč nemá žádný hrob? Protože sebevrazi nepatří do království nebeskýho. Mají místo leda tak zazdí jako praživci. Nejhorší na tom je, že Jan nebyl sebevrah. Takhle potupně ho pochovali neprávem. A můžu za to já, že jsem mlčela. Kámo, tak ona to ví, vole. Ježiš. Ty jsi to viděla? Byla jsi u toho? Ne, ale věřím svýmu Vaškovi. On by mi nikdy nelhal. Trápil se tím až do smrti. A taky žil ve strachu, že se mu jednou za zádama objeví Janův bratr a pomstí se. Nakonec ho ten strach sežral zevnitř. Proč Ambrož bratra nepomstil? Muselo mu to dojít. Že s Janovou smrtí máte něco společného. Odešel do Prahy a vstoupil tam do rytířského řádu. Nejspíš se nechtěl pomstít. Pak se ale vrátil a stal se poustevníkem v Apoleně. To tě nikdy nenapadlo, že je to on? Ne. Původně se jmenoval Adam. A taky zestárnul. Adam. Od těch dob já do skal radši nechci chodit. Ten smírčí kříž, kde viděli přízrak, ten je na Janovu památku? Nechal ho tam postavit jeho bratr. Ambrož. A ty ďábelský přízraky. Můžu za ně já, moje mlčení. Bůh mě trestá za mý hřích. Markéto. Hloupost.
Bůh by tě přece nestrašil ďábelským přízrakem, nebo jo? A navíc, Ambrož ti přece odpustil, ne? Jenom s podmínkou, že Janovi kosti spočinou v posvěcený půdě. Pomoz mi ho uložit do řádného hrobu, prosím. Bezvědomí kněze a hrobníka. Není to svatokrádež? Alespoň tím napravíme strašnou chybu. Jan přece nebyl žádnej sebevrah. Ještě tady nějakou babku budu vole tahat z průseru. O jo. Dobře. Pohřbíme ho, jak se sluší. Já jsem hodnej. Janova duše má právo na věčný pokoj. Děkuju ti. Pán Bůh ti to zaplať na 100krát. Za zdi hřbitova roste růžovej keř. Pod ním najdeš jeho kosti. Pochovej je vedle mýho Vaška, prosím. Tady pod borovici. Takhle aspoň po smrti najdou smíření. Ten Ambrožův křížek jim pak polož na hrob. Ať požehná jejich smíření. Získal si Ambrožův křížek. No, dík. Kam to mám teda to? Kde to mám vykopat? Řekla tady, vole. Dík. Tam prostě. Tady. Cčko. Okay. Jdeme vykopat hrobeček. Vykopeme hrobeček. Bude nějaká epická cutscéna, protože já nevím, jestli jsem tady ten quest dělal. Já jsem ji podle mě odmítnul, ale nejsem si jistý. A co teď jako? Vždycky ostatky, aha. Tady. What? Co to má být jako? Sebrat. Jo. To je kopřiva, kurva. Je to bejtí, vole. Pán s tebou. Přimluv se za mý hřích. Okrást. Stane se. Příště koukej, do koho vrážíš. No, ty pičo. Jo, a ji natáhnu, ty vole. Hej, tak natáhnu. Totálně. Tudy. Kde jsou ty ostatky, vole? Utrhat květiny. Co? Aha. Aha. Jaký máš rating na tu hru? Hele, jako já už jsem to jednou dohrál. Takže jakoby vím co a jak. Nebo teda občas jako mám problém. Ale za mě jako top. Jakože pokud to mám bodově očíslovat, tak vole tak nějak 9 z 10. Pane Radek, mysl naši hříchy, abychom Pak jako česká hra, ty vole, krása, jakoby. Za mě to mělo být prostě... To, co to vyhrál Expedition 99, to vyhrálo. Nejlepší hru roku. 25. A KCDčko hnedka druhý. A za mě to mělo být jako první, no. Nejlepší hra, kterou si kdy hrál. Hele, ty vole, nevím. Jakoby asi jo, ale nedokážu to říct jakoby úplně takhle, víš co. Musí už být trojka, nebude trojka asi, nejspíš. Myslím, že Vávra nějak o tom mluvil, Daniel, že asi trojka nebude, no. Že on odchází, že z Warhorse. Myslím, že říkal, že trojka nebude. Což je sere, no. A tady to pro tebe končí, Jane. Nevím, co jsi měl v životě na svědomí, ale odpočívej v pokoji. Nejsem v modlení zrovna 2krát dobrý, ale... Otče náš, na tomto světě je hodně hříšníků, ale nakonec seš to vždycky ty, kdo nás soudí. Za to, co jsme měli udělat, ale nenašli k tomu odvahu. Proto mě odpusť tuhle malou svatokrádež. Sám nejlíp víš, že je to tak správný. Buď vůle tvá, jak v nebi, tak i na zemi. Amen. A zbav nás od zlýho. Aha, Amen. Tak jo. To máme, ne? To máme ten quest. Jo, ještě si s ní promluvit.
Kde seš, děvko? Tady. Ambrožův bratr Jan dostal, co si zasloužil. Přesně jak chtěl poustevník. Viděla jsem. Jeho duše snad konečně dojde k lidu. Stejně jako ta tvoje, Markéto. 30 let. Každý den jsem na to musela myslet. Už je dobře. Udělala správnou věc. Na všechno ostatní je lidský zákon krátký. Ráda bych si ti nějak odměnila. Spíš asi nechceš, abych o tom někde mluvil, co? No, necháš si to pro sebe? Dobře. Vezmu si peníze. Ne, počkej. A tím to skončilo. Ještě jednou děkuji za pomoc. Bůh s tebou, Jindřichu. 45 jenom. Nashledanou, Jindro. Čet, já se rovnou kouknu. Jestli mám nějaký... ty vole, mám jich tady dost perků. Pokud bude tvoje charisma vyšší než 20, bude se to zbroj. No, více jak charisma 20 mít nebudu, vole. Se šíří krajem a mezi jednotlivými skupinami. Dovednosti bude se začít... Nice. To bylo dobrý. Radskův odkaz. V dovednosti bude s těžkým zbraněm i střelbě. Nepoužívám těžké zbraně, takže... Ne, počkej, co jsem to chtěl. Jo, tady to jsem chtěl. Martinův odkaz. Obratnost. Bitý úhyb. Jako pírko, to jsem chtěl, to jsem vždycky měl, to bylo dobrý. Pomalej, jasný, výřečnost. Hele, jaký je vůbec to, jaký je dobrý perk na výřečnost, ani jakoby jsem to nikdy moc neřešil. Ten všeuměl si myslím, že dával vždycky. Ale jako nějak jsem to neřešil nikdy moc tu výřečnost. Psovod ještě. Krásný pejsek. Oh shit. Pokud máš s sebou svého psa, bude tvá charisma o 3 zvýšený. Oh, ty kokos. Pelížení. Třeba zlodějina. Pakličím dokáže pracovat téměř neslyšený hluk, přitom mít pakličím 80% nižší. Ty kokos. Sečné zbraně. Nice. Můžu sečnou zbraní, každé úspěšné kombo s mečem zatím... Pokud budeš bojovat za pouze jednoroční sečnou zbraní. Tak to se nechám, to je dobrý. Bojová zdatnost. Jo. Dobrý, můžeme to srát. Dostali jsme peníze, tady to. Jedeme na Apolenu a jdem za tím Šulinem. Tak, kde seš? Šedívku, pojď, jedem. Zatím Ambrož, no vlastně Ambrož už ten nežije, vole. Tudy, jestli nepamatuju tu cestu, zase. Jedem! Tudy. No, do piči. Do piči. Kamo. Kůň neposlouchá. Chce budu pešky radši, vole. Jedem! Ale jeď ty vole, kurva. Jedem! Vlci. Do prdele s těma vlkama, vole. Absolutně. Teď nemám čas. Tak, tady už asi se sednu. Tady asi se sednu a do pešky.
Ty vole, zas tady. Ten... Co? Pomoc? Tak ty zmrde. Hej, chlape! Prosím tě, potřebujem pomoc! Kdo jste? A komu sloužíte? Jsme řádoví rytíři, křižovníci. Dobří bratři v Kristu. Všechno ti vysvětlí. Já chtěl sejmout, ty vole, hnedka. Náš bratr Klesgin umírá. Ten šílenec ho střelil. Pomoz nám! Abych hnedka střílel všechny. Dobře, promluvíme si v klidu. Co se stalo? Jestli jdeš za poustevníkem, tak tě varuju. Ten člověk v chatrči se za poustevníka jenom vydává. Jmenuje se Konrád a je to podvodník a vrah. Inkvizice mu zaplatila, aby v Praze zavraždil našeho velmistra Zdeňka. Bůh mu naštěstí nedovolil zločin dokonat. Ale 2 naši bratři zaplatili životem, když se ho pokusili zadržet na útěku. A koukám, že k ním brzo přibude 3. Zrovna se chystal utéct i odsud. Překvapili jsme ho, ale stihnul si vzít tu proklatou kuši a střelit Klesgina. Při Bohu a Paně Marii pomoz! Musíme ho dostat! Proč bych se do toho měl plíst? Zaplatím ti. Potřebujeme jen odvést Konrádovu pozornost, nic víc. Jinak v té soutězce nemáme proti jeho kuši šanci. No dobrý, já Ten zmetek mě chtěl podrazit. Nesmí utíct. Počkej, já nechtěl. Zkus se k němu nenápadně dostat. A vpravo na dvoře podpálit kupu sena. Potom mu bude kuše k ničemu. Ale udělej to rychle, než nám uteče. Zabij nebo zachraň poustevníka. Počkej, ale tak jakoby... Já nevím, no, chlapi. Hej, už ani krok. Stůj, nebo střelí. Počkej, Konráde! To jsem já, Jindřich. Ani se nehni, myslím to vážně. Mluvil jsem s vdovou Markétou, udělal jsem, co si chtěl. Bohužel, okolnosti se změnily. Čet, na to jde to se jdu vychcat, jo? Hned jsem tu. Hned jsem tu. Na to se jdu vychcat. Tak. Ready na totální chaos. Ready. Poslali mě za tebou, ale nejsem tvůj nepřítel. Nevěřím ti. Nikomu už nevěřím. Nechci tě zabít. Běž pryč. Můžu ti pomoct. Promluvme si. No dobře. Ale rychle. A žádné prudké pohyby. Reputace získána, takže my to možná ještě můžeme, jako, ale... Počkej, můžu k němu?
Co chceš? Ale tu helmu chci kurva jako hodně. Chtěl si utíct. Vykašlal ses na naši dohodu. Tu helmu A chci co sakra ode mě hodně. chceš slyšet? Kde najdu Ambrožův zlomený meč? Není to daleko. Nahoře na okraji louky jsou 2 srostlé břízy. Pod nimi je hrob a na něm ten meč. Proč tě chtějí zabít? Proč? Hej, čete ho zabiju. Já chci ty věci, co má on strašně. Čil jsem našeho velmistra Zdeňka. Mám to udělat? Mám to udělat? Oni jsou jak slepí. Nevěří mi. A co ty vraždy? Vážně si zabil 2 řádový bratry? Musel jsem se bránit. Kdybych je nezabil, bylo by po mně. Už vím Jo, dost. zkus to. Okay. Navíc ani není čas. Promiň, mladíku. Jasně, že ano. Kámo, jakože ty věci chceš prostě. No budu ho moc obrat, já jsem ho také obral minule. Nebo minule, když jsem to hrál poprvé. V tom jediným máš pravdu, ty prolhaná svině. Tušil jsem, že se vybarvíš. Jak chceš, hlupáku. Ale kdyby to nešlo prostě vyfajtit, dám tomu tak 4 pokusy a když tak ho prostě odejdu a pak ho uškrtím, že jo. Třeba večer. Bella res est mori. In lecto suo. Zmrde, tak pojď ty čuráku. Myslel jsem, že byl... Co? Počkej. Pojď ty zmrde, vole. To mi jde pomoct, počkej. Musím kouknout. Hej, tak to jsem nečekal. Tak mi ho nezabij. Tenhle je můj. Možná to šlo rychleji, než jsem čekal. Bascinet psí čumák. No tak pojď mi všechno. Já počkej, nemám moc jako... Já nemám moc věcí jako. To je v piči. No, já jsem přetížený. Čau, Dominiku, čau. Ještě ty nohy. No ale chlape, já jakoby nemůžu sprintovat. Můžu na koni vůbec? Tak i kůň se na mě vysral. Ne, tak já si to dám normálně to. Já si to dám... Boty pánské, to si vezmu, viď? Jo, ty půlený už mám. Ty kokos. Já z toho všechno dám to. Z toho všechno dám... Basce nepsí čumák, no tak to je jasný, že to vezmu. Kolik mám toho? 266, jo. Drátěný límec si dám na sebe. Houberk saský. Nevím vůbec, proč ten svrchník mám na sobě. To je pěk hovnu, ne? Zástěrařem, už to mám kurva na sobě, všechno tady to. Aha, to nic nezabírá. Kukla drátěná. Batva hrubý. Do píče, to mám fakt moc. Co je lepší, tady to nebo tady to? Tady to, Do prdele, chlapi, já nevím. Jak to udělat, abych nebyl přetížený. Co je lepší? Je to lepší než tady to, ne? Jo, to je to nejlepší asi, no. Tak, boty panské, ty se vezmu tady ty. Nohavice prosté. Prostě ty nejdražší se vezmu. Prošívanou ochranu nohy. Dá si to, co nemáš a co má blbý stav. Jo, to je pravda, no. Bych mohl. Počkej, co? Prošívanou ochranu nohou. Co je co? Prošívané. Jo. A tady to. Si tady to všechno vyházím, vole, to je pěk hovnu. Tak. Tady ty já chci. Tady jsou k hovnu. Ano.
tady to, tady to. Ty nad tím, nohavice, tady ty. Jo, ok, super. Jo, to je pravda. Jo, ok. Tyhle, proč mám ještě furt jako full, víš co? Čabraka? Oh, já jsem už na koně. Počkej. Hovno. Nebo ne? Proto čabraku nemůžu dát na koně? Buď plech, jo, plech je asi lepší. Taky na koně, taky na koně. Ty vole, ještě něco, ještě malinko něco. Do píči, počkej. Jo, tady to všechno dát na koně. A pohoda, ne? No, ještě ne, trošku. Ježišmarja, to je sraní s tím, ty vole. No, hurá. Tak. Nic takovýho. Tak pojď sem, nebo přivedu stráže. Nějak se určitě domluvíme. Co si to dovoluješ? U nás zaplatíš odškodný, Reálně jsem je zachránil, ty píčo. jinak dojdu pro stráž. Že vrátím a zaplatím. Počkej. Hele ty hajzle, tu věc jsem sebral, protože si ji chci nechat. A jestli s tím máš problém, jmenuje se Krutan. A takový ukličený Strč si toho, koukej to vrát. Že vrátím a zaplatím. Jo, Na určitě. to nej... Tak, už toho mám dost. No chlapi. Já se bojím, že bude mít problém, jako. Hlavně já nevím, jestli ho dám. Za to ti ten čenich Aha, dám ho asi. To muselo být strašně hrozný, vole, nosit tady to všechno na sebe, vole. Fentanyl, vole. Ty pičo. Týpek na fentanylu. No, tak tebe taky rovnou by to. Ne, ty nemáš moc dlouhý asi. Teda dobrý věci. Teď ti ukážu, ty zloději. Tyhle, kolik je tady bude ještě? Být tebu padám o tam tuč. Asi ono. Vodřechu! Na tebe jsem čekal. Po piči. Ha! No, chceme víc, viď? Píča. Já nezdrhnu, ale že jo. Proč vůbec nedám damage, ale? Jo, už. Hej, tak ten damage, to je insane. Kde máš ten svůj ten? A zdrhej, jo, asi ono, už fakt asi jo. Ale já, víš co, já chci ještě se kouknout, si tam lehl asi. Čau Petr, čau. Kamu, ale víš co, já si tam chci dát ještě to? Já jsem si tam chtěl dát... Ne, kde má ten štít, vole? Já jsem chtěl štít. Ale stejně to je asi hovno, když mám dlouhý meč, no. Že tam týpek prostě uslal. No to už nikdo nebude, ne?
Pivo. Sijovice, hovno. Beru. Tady už nikdo není, dobrý. Načrtek, meč široký. Rasít kostku mám pick-up. To kámo, práce, vole, tak to mě vyhul. Tady ještě něco. Hůčka, blablabla. Nechci už nic, kámo, už jdu odsaď pryč, totálně. Ještě tady najdou, vole. Fakt už jdu pryč. Tak. Najdi poustevníku hrob. Jo, aha, já myslím, že už to máme splněný vlastně. Nic jsme se našli kvůli tomu meči. Tak. No tak jsem plánoval do 8 stream, ale asi se to protáhne. Jo, tak ty takhle. Něco u nás ukradneš, pak to budeš chodit? Nic takovýho. Chlap, já už na to nemám. No tak pojď. Tak se ukáž! Tak třetího ještě vyřídím, no. A toho bych mohl dát, vole. Trej! Ty kokos, ten damage. Ten damage, ty vole, to je insane, chlapi. Jako vyzdobili jste mě dobře. Tři hity, nebo kolik jsem mu dal? A, štít, konečně. Chlapi, vy už mě fakt jako začínáte srát totálně, vole. Jako ne vyčet, ale... Myšky kolení s listem. To je nějaký levný, vole, to na to seru. Tak. Jak se máš, Péťo? Máš dneska volno? Já bych se docela chlapi jako rád... Tady se nenajím. Ale Dominiku, nevíš, kde se vyhyluju? Jakoby jakým lektvarem? Krom teda spaní. Z tady těch, já si to nepamatuju právě. Jestli měsíčkový odvar, ale nevím teďka. Měsíčkový, OK. Tak to... Jo, healuje to, dobrý, dík. A teďka nevím kudy teda, jestli tam bude zase další, vole, čurák, tak já už nevím. No, to je ten mrtvej. Komu to, že já jsem zabil jeho i jeho. Sorry no, peníze chci. Jenom. Já jsem zabil i... Vlastně já jsem jakoby zabil všechny, protože... Nikdo nebyl nakonec jako hodnej, no. Ale tak nevadí, aspoň máme jako věci, víš co. Aspoň nějaká pozitivní věc. A ten meč myslím, že byl, nebo ten hrob byl nahoře. To si trošku pamatuju. Někde u pole tady. Ale srnka, to nic. Hořeku, nechceš mi třeba... Kde je ten poustevníkův hrob? Mělo by to být někde tady. Tady, no. Tady to je prostě. Tady? Yes. Kamu jako už tady mít ty vole takhle helmu, krásně. To je jako, to je hezký, no. Tady už nic nenajdu. Promiň, Ambroži. Odpočívej v pokoji. Hele. Hovno. Tomu říkám ocel. Sice je zlomený, ale porzy ani památky. Hovno. Čau. Hovno. Tak ho máme. Chlapa jednoho. Jenže já mám teďka ty kradený věci, vole. A to něco s ním. Syrový vejce, to hovno. Já mám všechno ukradený, vole. Já tam nemůžu takhle jít. Nikam to. Jo, hraju. Když počkáme takhle dlouho, zmizí to všechno, prosím. Prosím, kurva. Po mně půjdou, Dominiku, asi všechny, viď? Asi všechny stráže po mně půjdou. I v Tachově, i tak. No.
Tomu ukradený všechno, vole, to je v piči. Mám hlad, vole, jsem domácenej. Maso zajčí, to je na piču, vole. Kdyby to měl syrový aspoň. A na koni mám nějaký jídlo? Nemám co. To je piči. To je v piči. No to, co když není outfit, vole? To mě nepoznají. No. Pohoda. Tak na Tachov, hurá. Radované, počkej, já si myslím ještě. Čau. Čau Radované, ahoj. Ty pořechu, máš hodnýho páníčka, jo? Mám je. Tak jsem zpátky, kováři. No výborně. Jak to dopadlo s poustevníkem? Je mrtvej. Cože? Ty jsi ho... Ale ne, já ne. Jen se to tak trochu zamotalo. Každopádně starý Ambrož byl kdysi skutečně řádový rytíř. A tohle je opravdová tolecká ocel. Měl si pravdu, kováři. Kruci prdel. To je teda něco. Prvotřídní svařovaná. Ten meč musel Ambrož zlomit sám, úmyslně. V boji by se mu to jen tak nestalo. To přesně potřebujem. Tak vidíš, mladej, jak můj chytrej plán nakonec skvěle vyšel. No, tak to ti moc děkuju za takovej plán. Zatím si mě nesklamal, hochu. Takže věřím, že pro tebe nebude problém vykovat jednu výjimečnou čepel. Počkej, myslel jsem, že to chceš udělat sám. Přece jenom jsem tvůj pomocník. Ale kde pak, já ti věřím. Jednou z tebe bude mistr. Když teda dřív nepřijdeš v okejhák. Vykovej a odevzdej meč. Tak jdeme. Omlouvám se. Tak jdeme. Mám něco se nejdřív najíst, vole. Do prdele, to nevadí. Tak to, pojď míchej. Jo, vlastně. Pořádně to ohřeji, vole. Pořádně. Krucina, pálí se to. Pšt. Bože můj. Ty piču. Bych chtěl domů, ale takový meč. Petře, kup mi ho, dík. Ty psisko, máš hodnýho páníčka, jo? Dobrý den, zdravím tě. Tohle mi ještě chvilku zabere. Vloč to, vole. Než se to schladí. Mám hlad jako vlk. No. Tak. Už to moc ne to.
Dobrý. Tak pohoda. Máme to. Nice. Prvotřídní meč, to je jasný, kurva. Meč stalecké ocely, kurva, bodný poškození 108. Ty vole. Škoda, že to nebude můj, no. Škoda, že to nebude můj. Tak pojď, kováři. Něco ti nesu, kováři. Kruci prdel, ty jsi nekecal. Myslím, že to v celku připomíná meč, ne? Připomíná? Tohle je zatraceně dobrý kus železa. Zatraceně dobrý. Díky. Rád jsem ti pomohl, ale teď bych potřeboval zas něco od tebe. Zaplatím ti, samozřejmě. A když si budeš chtít něco vykovat, z kovárny tě taky nevyhodím. Ne, ty dobře víš, co potřebuju. Dostat se na Semínovu svatbu. Proč je to pro tebe tak důležitý? Bude to jen blbá žranice. Tu si můžeš dopřát kdekoliv. Mám svý důvody. A ty znát nepotřebuješ. Kruci prdel, ty seš hochu pořád samý tajemství. Ale co, je to tvoje věc. Na tu svatbu tě klidně vezmu. To je maličkost. Nice. Až budeš připravený, vyrazíme. Počkej, to už jako? No a je krásně 1953. Takže jsme to krásně stihli do těch 8, aby jsme si příště dali jako svatbu. Takže tak. Ještě si to nakoupíme jídlo na příště. No, tak to je nádhera, ty vole, to vyšlo krásně. Ale ještě tady pár questů je, no. Asi 5, ale to asi seru. Jsem docela dost dobře toho vybavený, takže jdu do hospody něco koupit a projde. No to není tady, aha. Jo je, vole, tak co? Mě to kecá, vole. Manko. Tak se předveď. Nechci si dát kostky. Bu, Ty vole, pán kočmařka. s tebou. Ježiš, já to nějaká ženská. Podívej. No nic, chlapi. Maso hovězí. To mám taková peněz, vole, 773. bych už snět. Tak to je nádhera. Kolik má charisma? 18? Tak jo. Jdu se vyspat. I ve hře. A příště si dáme svatbu už, no. Buď zítra nebo pozítří. No pozítří určitě ne, takže... Počkej, jsem nechtěl. Já jsem to šel do prdele. Tady. Jo. Nice. No teda. To se asi všechno nechám, tady všechno. Tak jo no, tak tady to zapíchnem. Příště půjdeme na to, na svatbu. Nádhera, nám to krásně jak vyšlo. Nám to krásně vyšlo takhle. Píči. Tak se mějte, chlapi a ženy. Čau. Čau, čau.